Ahoj, já jsem Jirka Plátek ze společnosti AV Media. Pozval jsem si tady dneska Tomáše Kříže ze společnosti Poly. Ahoj, Tome. Ahoj, Jirko. My jsme si s Tomášem pro vás připravili představení produktu od Poly. Ano. Tomáši, co nám představíš postupně? Podíváme se na speakerphone PolySync 20. Máme tady také headset Poly Voyager Focus UC, kamerku pro domácí kanceláře a huddle roomy Poly Eagle Cube USB a drátový headset Poly Blackwire 5220. Tome, takže tyhle ty čtyři produkty si postupně představíme v našich videích. Přesně tak. Perfektní. Díky moc. Mějte se. Ahoj.